Třetí ročník svatebního veletrhu přilákal do Brna tisíce lidí a opravdu se bylo na co dívat. Přehlídky, doprovodný program a novinky na pultech vystavovatelů byly pro návštěvníky velkou inspirací pro přípravu vlastní svatby. My máme opravdu širokou škálu vystavovatelů, to znamená od svatebních oznámení přes prstýnky, svatební šaty, které nevěsty tady prohlíží, protože si myslím, že jsou velice důležité. Můžou si vybrat cateringovou společnost, květiny, můžou se zkusit letošní trendy na líčení, česání, ochutnat vína, dekorace. Co se týče svatby, úplně vlastně všechno se dá říct. Novinkou letošního ročníku byla možnost sledovat veletrh živě na internetových stránkách organizátora. Velkým lákadlem byly jistě přehlídky, kde byly za doprovodu živé hudby předvedeny nejnovější trendy. Ať už lidé sledovali veletrh na internetu nebo byli přímo na místě, zlatý hřeb akce byl na programu v neděli okolo 3. hodiny. Tahákem letošního veletrhu byla totiž soutěž o svatbu za 250 000 korun. Je to opravdu full service, kompletní svatba od A do Z. To znamená, že od limuzína, zajištění svatební hostiny, svatební prstýnky, svatební šaty, květiny, ubytování. Lidé se mohli registrovat buď pomocí SMS zpráv, anebo přímo na místě. S trochou štěstí byli vylosováni mezi 15 finalistů a potom je už čekalo velké soutěžní finále. Nejšťastnějším a nejšikovnějším párem se stala dvojice Marek Koráb a Katka Sýkorová. Soutěžní duch se dostavil, až když nás ubývalo, že jako ze začátku si člověk říká, to je hrozně malá pravděpodobnost, že vyhraje, ale pak, když už nás bylo třeba jen 5 párů, tak už všechno pracuje a člověk chce vyhrát. Marek a Katka plánovali svatbu od letošních Vánoc. Limuzínu, catering a další věci v hodnotě 250 000 korun jsou tak jistě dalším skvělým dárkem, kterým byť o pár týdnů později Ježíšek nadělil. Ti, kteří by chtěli také zažít pohádkovou svatbu, nemusí smutnit. Naopak, letošní svatební veletrh se vydařil na výbornou. S největší pravděpodobností se tak na něj můžeme těšit i příští rok.